Já jsem každopádně moc rád, že se tady můžeme dneska potkat v tomhle krásném prostředí na akci, kterou jsme pojmenovali Životní kompas a kterou pořádá naše skautské středisko Lužan Varnsdorf. Moje jméno je Mot, moje přezdívka je Mot, Tomáš Havránek a budu vás tak nějak provázet tím dnešním programem. Naše středisko funguje už 35 let a za tu dobu pod tím střediskem prošly stovky dětí a dospělých a s nimi všemi jsme se věnovali hlavně jedné věci. A to je, jak si v životě poradit. A nejen v přírodě nebo ve společnosti, ale jak si poradit i sami se sebou. A tím se snažíme plnit naše dobře známé heslo Buď připraven. Ale být připraven neznamená jenom umět uvázat 6 uzlů, odeslat zprávu v morzovce nebo určit sever. Zvládnete určit sever? Jo? Tak zkuste každý ukázat, kde si myslíte, že je sever. No. Zjistil jsem, že podle tohohle kostela se nedá úplně orientovat, ale ono podle žádného ve Varnsdorfu, jak jsem koukal. Ale ukazujete většinou správně, tamhle ten roh. Perfektní. Ale být připraven na život, to taky vlastně musíme určit ten směr, kterým se budeme chtít ubírat a budeme muset hledat smysl a odpovídat na hluboké otázky, se kterými se potkáme. A proto jsem moc rád, že si tady o tomto životním kompasu můžeme povídat v krásném prostředí a se skvělými hosty, takže mi dovolte, abych je představil. A je to Jiří Zajíc, zvaný Edy, který je publicista, pedagog, vedoucí duchovního skautského odboru a celoživotní průvodce mladých lidí na cestě k hledání duchovních hodnot. A dále tady máme Richarda Vlasáka, to je evangelický farář tady u nás na Šluknovsku, pedagog, publicista, a který se ve své práci i osobním životě věnuje dlouhodobě otázkám hodnot, víry a výchovy. Tak poprosím potlesk našim hostům. A my si na začátek přečteme takový krátký text, kterým to zahájíme. Tak, můžeš, Gomlité? A pojď sem, já ti půjčím můj mikrofon. Daleko na vyprahlém jihozápadě stojí indická vesnice a za ní se tyčí z pouště vysoká hora. Vyšplhat na tuto horu znamenalo velký čin a tak všichni chlapci ze vsi toužili, aby se o to mohli pokusit. Jednoho dne jim náčelník řekl: "No tak, chlapci, dnes se můžete všichni pokusit na tuto horu vyhlézt. Vyjděte hned po snídani a jděte každý tak daleko, jak dokážete. Až budete unaveni, vraťte se, ale každý z vás mi přinese větvičku z toho místa, kam došel." Vydali se na cestu plní naděje a každý cítil, že jistě dorazí až na vrchol. Ale brzy se loudavě vrátil tlouštík a vztáhl k náčelníkovi ruku. Míň držel kaktusový list. Náčelník se pousmál a řekl: "Milý hoku, ty ses vůbec nedostal k úpatí hory, ani si nepřešel poušť." Později se vrátil druhý chlapec. Přinesl šalvějovou snídku. "Došel si na úpatí hory," řekl náčelník, "ale vzhůru si nešplhal." Další hoch měl větvičku lindy. "Dobře," řekl náčelník, "ty ses dostal až k pramenům." Později přišel další chlapec s trnitou větvičkou. Když ji náčelník uviděl, usmál se a řekl: "Ty jsi šplhal vzhůru. Dostal ses až k prvnímu kamenitému splazu." Odpoledne dorazil hoch s cedrovou snídkou a stařec řekl: "Podal si dobrý výkon, dostal ses až do poloviny hory." O hodinu později přišel hoch s borovou větvičkou. Tomu náčelník řekl: "Výborně, ty jsi vyšplhal až ke 3. pásmu. Měl jsi za sebou 3/4 výstupu." Slunce už stálo nízko. Když se vrátil poslední, přicházel k náčelníkovi s prázdnýma rukama, ale oči mu zářily. "Můj otče," řekl, "dostal jsem se tam, kde nebyly žádné stromy.
Neviděl jsem žádné větvičky, ale spatřil jsem zářící moře. Také starcova tvář se rozzářila, když slavnostním hlasem říkal, poznal jsem to. Když jsem ti pohlédl do tváře, poznal jsem to. Ty ses dostal až na vrchol, nepotřebuješ žádnou větvičku. Je to napsáno v tvých očích. Zvoní to v tvém hlase. Pocítil jsem nadšení, můj hochu. Poznal si velkého ducha. Děkujeme, Komlite. Starý indiánský příběh o chlapci a výstupu nahoře. Kdo to teda byl na té hoře, ten velký duch? Co to vlastně je, to velké duchovno, se kterým se tam setkal indiánský chlapec Eddie? Tak s čím on konkrétně se setkal, to by mě taky zajímalo. Bylo to vidět z těch jeho očí, ale samotný duchovní svět není něco jako vzdáleného, něco, s čím se člověk jako může potkat jenom nahoře někde mimo nebo v nějakém chrámu. V první řadě duchovní svět je svět vztahů. A tam se s ním může potkat úplně každý. Kamarádství, přátelství, partnerská láska, rodičovská láska. Pokud je to skutečný vztah, plný důvěry, ochoty pro toho druhého se opravdu nasadit, tak to je první taková nejbezprostřednější oblast duchovna. Ten duchovní svět je nesmírně zajímavý, bohatý. Další oblasti se týkají hodnot, o hodnotách budeme mluvit. Hodnota je něco, co má velkou cenu. Pro někoho, kdo má velký hlad, tak je hodnota kus chleba a to je vlastně úplně neduchovní na první pohled. Ale jsou samozřejmě hodnoty, které si takhle nemůžeme vzít, od nich se můžeme potom dál víc bavit, ale které jsou strašně důležité. Ku příkladu pravda. Pravda je hodnota úplně úžasná, jedna z těch naprosto nejúžasnějších, čili to je ta druhá taková sféra. No a konečně s duchovní skutečností, která je pro nás všechny strašně důležitá a s kterou jsme vlastně pořád v kontaktu, je život. Život je také duchovní skutečnost. My sice víme, a biologové nám říkají, jak se projevuje, ale co to ten život je, to nám nikdy neřeknou. Protože právě život je typická duchovní skutečnost. Jo? Takže má odpověď na tu otázku je to duchovno je strašně zajímavý, dobrodružný svět a vstupní branou k němu jsou vztahy. Já jenom můžu souhlasit, já bych k tomu možná ještě doplnil, když se dávno ptali jednoho archeologa, jestli lze nějakým způsobem říct, kdy se poprvé stal člověk náboženským, tak vyprávěl o tom, že kdysi někde v Iráku objevili kostru dívky, která byla zřejmě podle té skladby té kostry postižená a ti lidé se o ní starali až do jejího skonu a to její tělo, tu kostru ještě obsypali růžemi. Takže to je to vlastně, když se říká, tady bych tě jenom doplnil, když se mluví o duchovnu, tak se opravdu myslí, že to je něco nad námi, vedle nás a před námi a že to musí prostě minimálně vyzařovat takovou energii jako temelín, ale ona to je vlastně i to, jak se k sobě máme, jak se máme rádi, jak se zdravíme, jak se pouštíme v autobuse, vlastně tam začíná už duchovní život toho člověka, každého z nás. Kdybyste si už nic jiného nezapamatovali, tak by bylo dobře,
abyste si z toho odnesli, duchovní život se mě týká a v první řadě se mě týká tím, jak já se vůči ostatním chovám. To je úplně nejzákladnější. Čím víc pro ty druhý dokážete udělat, tu a tam se jí obětovat, pomoct jim něčím, tak tím intenzivněji se dostáváte do oblasti duchovního. Tomu rozumím. Je teda možný žít... Není teda možný žít bez duchovních hodnot, jako bez duchovního prožitku? No, obávám se, že jsou někteří lidé, kteří poklesli natolik, že vlastně do toho duchovního světa téměř nezabloudí. Sobci, kteří se starají jenom sami o sebe například, kteří nemají smysl pro nic krásného. Jsou přesvědčeni, že neexistuje nic dobrého, že všechno je jenom otázka toho, jak se mi to hodí nebo nehodí. Jo? Čili takový člověk se tomu duchovnímu světu teda hodně intenzivně vyhybá, ale normální člověk, jako jste vy, tak určitě bez toho žít nemůžou. Kdo z vás by chtěl žít bez kamarádů? Například. No, ale to já vždycky říkám, když se mi vedoucí ptají, co ten duchovní život, jako těch našich vlčat třeba. Já říkám, to je strašně jednoduchý. Duchovní život vašich vlčat znamená, buďte správní kamarádi a hrajte fér. To je stručně řečeno, co znamená sloužit nejvyšší pravdě a lásce pro ty 10letý vlčata nebo světlušky. Jo? Čili každý normální kluk nebo holka má po ruce duchovní život neustále. V první řadě být dobrý kamarád, kamarádka. Já jenom k tomu doplním vlastně, existuje taková židovská moudrost. Víte, proč Židé nosí jarmulku? To je ta čepička. Proč Židé nosí jarmulku? Aby věděli, že nevyrostou do nebe. A mně se tento vlastně taková anekdota, ale mně se tohle nesmírně líbí. Ty hodnoty začínají teprve tehdy, duchovní hodnoty, to duchovno, když si uvědomím, že žiju s nějakým smyslem. Tomáš Garrigue Masaryk, prezident, říkával, žiju sub specie eternitatis, s ohledem na věčnost. Nemusíte být věřící, nemusíte být křesťané, nemusíte patřit k nějakému náboženskému společenství, ale žít s nějakou vizí, že vlastně to, co dělám, nedělám jenom pro profit, pro zisk, že to dělám taky pro společenství, ale taky to dělám proto, abych se mohl dívat do zrcadla, na sebe ráno třeba. Zkrátka dobře, tyhle ty věci se tam všechny skrývají. Jo, Richard tady řekl důležitý pojem. Tak to je už, ty vztahy ty jsou bezprostřední a další krok je položit si otázku, proč já vlastně tady vůbec jsem. Někdo řekne, no protože holt, moje matka a můj otec se jednou zapomněli a já jsem se narodil. Jo. Tak to je taková smutná odpověď, protože ta neříká, proč tady jsem. Proč tady jsem, to je, co je smyslem mého života. A to je hrozně důležitá otázka. Tu by si měl každý položit, minimálně, když už je mu 18 let a později. Jo? Vás to třeba ještě čeká. Ale ta většina, co tady vidím, tak to už bys tu otázku mohla říct. Protože když člověk ví, proč tady je, tak může vydržet daleko víc na cestě za tím, co pokládá za správný. My skauti hned na začátku svého slibu slibujeme. Slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe, a teď to přijde, sloužit nejvyšší pravdě a lásce věrně v každé době. A tato věta z toho slibu, ta nám říká, jak je to základní naše poslání, jaký je ten smysl života. Skaut odpovídá, no já jsem služebník, spolupracovník pravdy a lásky. Tak to je právě skvělý celoživotní poslání. To je smysl života. Pro mě, mých 75, rovněž jako pro kohokoliv z vás. Jo, to je ohromný dar. Pokud opravdu vážně vezmete to, co je tam v tom našem slibu,
tak máte otázku potom, co je smysl mýho života, vlastně stručně, ale jasně, skvěle zodpovězený. No a pak se můžete ptát, no a jak já konkrétně tu svou službu pravdě a lásce naplním. No. Já například postupně jsem si říkal, no tak pro mě to znamená, že budu klukům a holkám a mladým lidem je povzbuzovat k tomu, aby věděli, že ten jejich život má smysl. Aby věděli, že mají naději. Protože já, když jsem byl starý, tak jako někteří z vás tady v těch 17-18 letech, tak mou zemi obsadila vojska druhé největší velmoci. Sovětský svaz okupoval Československo a vypadalo, že ten život je úplně v háji. Že vlastně vůbec by bylo nejlepší se zakopat a skončit. A v takové atmosféře samozřejmě je hrozně důležitý přece jenom najít důvod, proč do toho jít, proč i když mě budou srážet, proč i když to pro mě bude kolikrát znamenat veliký potíže a překážky, tak proč do toho pořád jít. No? A viděl jsem postupně, protože já jsem tehdy vedl malý kluky, zhruba takový jako seš ty, 10-11 letý, tak to jsem říkal, tak já jim musím aspoň částečně vytvořit prostor k tomu, aby mohli zažít život jiný než ten špatný, který tady je, kde se všude lže, podvádí a všichni kariéru mají. No? Takže od té doby jsem říkal, ano, ty seš tu proto, aby s takovýmhle klukům a posléze i holkám podržel nohy, aby mohli vyrazit do života, který má nějaký smysl. Kde se furt jenom nehledá, jak já z toho budu mít výhodu, co udělat, aby jsem se tady vyhnul nějakým potížím, abych proplul tím životem, ne, aby ten váš život měl cenu. Takže já jsem si postupně řekl, ano, smyslem mýho života je podporovat děti a mladí lidi v tom, aby mohli žít dobrý život s nadějí a věděli, že smysl jejich života opravdu existuje. Krásně. K tomu skautskému pojetí se určitě ještě vrátíme. Mě by zajímalo ale, jak hodnotíte, ať máme tady i neskauty, jak hodnotíte naši jako současnou společnost z toho pohledu, jestli dokážou definovat svůj smysl, jestli dokážou přemýšlet nad duchovními hodnotami? Já jako můžu odpovědět, já jsem teď zvědal, co řekne Richard. Ne, já jenom já jsem se několikrát ocitl na nějaké životní křižovatce, výhybce, to znáš taky. A mě v těch výhybkách vždycky pomáhala víra. Mně prostě obrovsky pomohlo, když jsem jako novinář psal o nějakých věcech, o korupci a takovýchhle záležitostech. Mně stačilo prostě hrad přepevný je Pánbůh náš. To je prostě slova žalmu 46. A prostě jsem věděl, že to prostě budu dělat dál. Jo. Ale chci říct, je to duchovno, nebo ten duchovní rámec člověku obrovsky napřimuje páteř. Jo. Pokud opravdu ten jeho duchovní život se vztahuje k něčemu, co je kvalitní a dobrý, tak samozřejmě. Jo. Pro mě bylo strašně podstatné, že krátce po té okupaci v srpnu roku 1968 jsem se opravdu nepřehlédnutelně potkal s Ježíšovým hlasem. Ve chvíli, kdy jsem to vůbec nečekal, Vlčata tehdy měla heslo naší snahou nejlepší buď čin. Naší snahou, no právě, to je příznačný, naší snahou nejlepší buď čin. No to je zašmodrchaný. Ta Vlčata tomu nikdy nerozuměla. Tak jsem jim to musel vysvětlovat. A tak jsem jim říkal, no podívejte kluci, to znamená nejlepší buď čin. Ať děláte, co děláte, tak to musíte dělat tak nejlíp, jak to jde. A jak to dokážete. No a zase jednou, když jsem takhle machroval, přišli, co to je naší snahou nejlepší buď čin, tak říkal, ať děláte, co děláte, to musíte dělat nejlíp, jak to jde. No a v tu chvíli jsem opravdu zaslechl strašně silný vnitřní hlas. No a co ty to svoje křesťanství děláš tak nejlíp, jak můžeš? Pink, to jsem si řekl, Ježko, já tady něco vykládám a vlastně
pro mě to vlastně nic moc neznamená, je to jenom fláka. Jo? To mě zachránilo, protože samozřejmě ta doba po té okupaci byla hodně špatná, hodně. To bych vám mohl vykládat případy, ale tak, jak tady říkal Richard, já jsem v tom hlase právě našel toho Ježíše, s kterým jsem dál mohl vlastně ten život v té situaci, která byla těžká, krátce poté se upálil Jan Palach třeba. Jo? Ta doba byla fakt hodně těžká. Tak jsem díky jemu to nakonec mohl projít. Čili ta skutečnost, že máme důvod jít za tím, co víme, že je dobrý, tak to je k nezaplacení. My jsme dělali veliký výzkum, já jsem pracoval v Národním institutu dětí a mládeže a tam jsme dělali velký výzkum o dětech od 6 do 15 let. No a mimo jiné to byl výzkum o tom, právě o jejich hodnotách a tam jsme se taky ptali, jestli pokládají za správný pomáhat druhým, chránit přírodu, udržovat pořádek, poslouchat, tak asi takových 8 postojů. No a tam se nám ukázalo, že ty děti 6 až 9 let, tak většina z nich, myslíte si, říkala co? Co byste tak řekli? No, na otázku, je správný pomáhat druhým lidem, je správný chránit přírodu. Co tyhle nejmladší děti říkali? Správně, ano. Naprostá většina těch nejmladších dětí říkala, ano, to je správný dělat. No a pak ta třetí skupina, ty byly 13 až 15, no a tam už většina říkala, že ne. Jo? Což je tragický, to znamená vlastně v době, kdy ten člověk už je mladý, už začíná chápat, oč ve světě jde, tak vlastně ztratili důvěru v to, že má cenu být dobrý. No? Čili to je hrozně důležitý mít pevnou půdu pod nohama k tomu, aby člověk mohl říct, já vím, že tohle je dobře a zatím půjdu, i když mi to bude stát všechno možné. No? Čili to je moje odpověď na to, co to vlastně znamená mít oporu v tom duchovním životě. No, to je vlastně být společníkem dobra. Jo, pohádky nejsou pro toho, aby nás učili, jak je historie a tohle, ale dobrý pohádky nás právě vedou k přesvědčení, že přes všechny překážky stojí za to být na straně dobra. A to platí úplně pro každýho. Vy máte možná štěstí nebo unikátní pohled v tom, že oba věříte v Boha a jste křesťané. A podstatná část naší společnosti, české společnosti, jsme přece jenom nejateištější národ, jeden z nejateištějších národů na světě. A vnímáte v tomhle nějaký problém, který souvisí i s trablema dnešní doby? Mládež se potýká s velkou mírou depresí a vidíme, jak se zachází všude možně s pravdou a se vztahama. Vnímáte to tak, že ta česká společnost v tomhle duchovním životě a v těch duchovních hodnotách strádá i třeba kvůli tomu náboženství? No určitě. Ono není pravda, že česká společnost je tak ateistická. Ona je proticírkevní a nábožensky nevzdělaná. To si řekněme jasně. Ale není ateistická. Výzkumy, kterými já se taky zabývám, ukazují, že velmi rozšířené je vlastně to, co Dana Hamplová, to je socioložka z Akademie věd, která se tím hlavně zabývá, označuje jako okultismus. To znamená, to je důvěra v amulety a nějaký takovýhle ptákoviny. Jo? Čím míň je vlastně takové té uvědomělé víry, tak tím víc je takovéhle pověry. To je v české společnosti hodně rozšířený, ale to, co tady Mod říkal, zejména po době covidu, opravdu psychoterapeuti diagnostikují ohromný nárůst depresí a úzkostí. S tím souvisí sebepoškozování a sebevraždy. Bohužel.
to má jednoznačný kořen. Ztráta smyslu života, nebo absence smyslu života. Jo? Není z mého hlediska potřeba, aby člověk byl křesťanem nebo muslimem, židem, věřícím. To může být určitá výhoda, můžeme říct, proč si myslím, že to je jistá výhoda, ale daleko podstatnější je, jestli člověk má důvod pro naději, že jeho život má smysl. A žít v situaci, kdy člověk si není jist, že jeho život má smysl, je průšvih. Jo? Jeden z nejvýznamnějších psychologů 20. století, Viktor Emil Frankl, o tom napsal celé dílo na základě toho, že on v koncentračním táboře, kam se dostal na začátku své kariéry, viděl lidé, kteří měli nějaký smysl života, a nemusel to být úplně náboženský, ale měli třeba někoho, koho milovali, dítě nebo někoho, kvůli komu oni to vydrželi, ale měli smysl života. Na začátku jsem říkal, vztahy jsou první duchovní oblast, takže už kvalitní, krásné vztahy můžou být něco, co to nese. Ale ten, kdo nemá nějaký takovýhle opěrný bod pro smysl života, je průšvih, a to v české společnosti je bohužel velmi silný. A taky to ukazuje, že ta česká společnost jí chybí určitý sjednocující prvek. Ta naše společnost je strašně rozbitá. Jistě to vidíte vy častokrát, že si říkáte, no jak tenhle člověk si tohle vůbec může myslet. Ježkovi, to je hrozný. Jo? Protože má úplně už jiný pohled na svět, nemá aspoň ty základní hodnoty, na kterých bychom se všichni shodli. To je veliká jako slabina naší společnosti, a dokud se v tomhletom aspoň částečně nezměníme, ta naše společnost nenajde něco, na čem by se mohla shodnout a co by bylo dobrý, tak je to průšvih, protože na druhou stranu vidíme, a tím já skončím jenom toto, že v lidech je jako velká touha po tom dobru. Když si vezmete různé charitativní akce, třeba Češi jsou na počet obyvatel nejvýznamnější účastníci adopce na dálku. Adopce na dálku je situace, kdy u nás třeba si lidi adoptujou někoho v Indii nebo v Kenii, prostě nějaký chudý, ubohý dítě, a zajistí mu, že může tam vystudovat. Já jsem se měl takový 3 postupně chlapce. A v tom jsou Češi vlastně úžasní. Si říkají, ano, aspoň udělám něco dobrýho, a tadyhle tomu klukovi, který jinak beze mě bude ztracený, protože proto indický dítě, to je naprosto rozhodující. Vystuduje aspoň tu základní školu nebo ne. Když ano, tak je to pro jeho život ohromný start. Jinak tam bude ubohý, ztracený někde v ohromný bídě. Takže to je tohle. Teď se vlastně i ukázalo, jak česká společnost se vůči uprchlíkům z Ukrajiny postavila vlastně dobře. Jo? Čili v české společnosti je vlastně velká touha po tom dobru, ale protože chybí ty základy, aby si to uvědomili, kam to můžou napřít, tak se potom ta česká společnost častokrát chová tak jako zbaběle a sobecky a malátně. Jo? Čili to ukazují celkem jasně výzkumy. Česká společnost není převážně ateistická, je spíš okultistická, je víc zaměřená na to, abychom něco dobrýho udělali, ale neví, jakým způsobem to udělat. A když někdo přijde a řekne jim, podívej, tohle to můžete udělat, tady můžete podpořit něco, tak se do toho vrhnou. Jo? Možná už vám se podaří pro tu českou společnost přinést nějaký další nápady a návrhy, jak ta touha po dobru se tady může uplatnit. Já s tím můžu jenom souhlasit, jenom bych doplnil nebo poznamenal. Víte, tady jsme v regionu, který je z těch českých regionů z hlediska religiozity nesmírně zajímavý. Já se teď omlouvám, že to takhle řeknu. Jo, jak ten člověk odsud není, tak by si měl dávat pozor na to, co říká. Ale je to tak, že prostě tady během těch 3 let, co jsem tady,
na Šluknovsku, tak jsem se tady setkal s tolika nejrůznějšími náboženskými projevy. Od okultismu přes nejrůznější podoby duchařiny až po vymítání ďábla. Opravdu nesmírně zajímavý region. A to je jedna věc. A druhá věc, já si myslím, že to, proč jsou Češi tací, jací jsou, tak já je trošku vezmu teď v ochranu. Protože ono se od doby husitství říká kázat vodu a pít víno. A my Češi jsme docela alergický na to, když církve a nejrůznější náboženské a jiné společnosti něco jiného kážou a něco jiného dělají. A ono je to složité, oni ty církve a ty náboženské společnosti, oni je taky tvoří lidi. Chybující, zranění, bolestinčtí, procházející si nejrůznějšími krizemi. Zkrátka dobře, my jsme na ty církve a náboženské společnosti nesmírně přísní. Jsme na ně přísnější než sami na sebe. A co se týče toho okultismu a těch věcí, ten okultismus, to je pro mě ten termín je velmi silný, a ten okultismus, astrologie, důvěra v astrologii a tak dál, ono to má, já to řeknu eticky, z hlediska etického je to sobecké. Tam jde vlastně jen o to, jak to bude se mnou. Jak to bude, tak co, zamiluje se do mě, nezamiluje se do mě, já jsem ve znamení raka, ona je ve znamení, já nevím, štíra, no to asi dobrá kombinace není a tak dále, jo. A na druhou stranu, prostě není tam žádná předaná hodnota toho, co ty tradiční náboženství vlastně ve své podstatě v sobě mají. A to znamená obětování se, spoluúčast, sounáležitost. Já nemůžu věřit, aniž by věřil ten druhej. Nejde o to, abychom my věřili všichni ve stejného Pána Boha, ale jde o to, abychom si uvědomovali, že tady je prostě soubor hodnot, o kterých se ani nemusí diskutovat a jsou součástí toho společného kódu. Jo. A to je právě díky tomu okultismu a díky těmhletěm náboženským, pseudonáboženským sektám a tak dál a směrům se tohleto strašně vytrácí. To dobro pro mě samotného je na tom prvním místě, říkají tahle ty náboženský směry. Ale to dobro toho společenství se tam samozřejmě vytrácí. Jo, je tam toho já až příliš. Jo? Čili to si zapamatujte, jedna z dalších. Dobrý duchovní život vždycky má nějaký vztah k těm ostatním. Na nich nám záleží. Pro skauty je to úplně samozřejmé. Ale dobrý duchovní život se vždycky ptá, a co ty, můj bližní, jak je to s tebou, čím tobě můžu pomoct. Půjdeme někam spolu. Jo? Ti naši bližní jsou z hlediska duchovního života jako ten nejužší okruh, kde se projevuje, jestli ten náš duchovní život je na prd, nebo má nějakou hodnotu. Já bych uvedl jeden příklad z koncentračního tábora. A já jsem ten příběh slyšel a do dneška mě do jisté míry v té víře utvrzuje, když to vypadá úplně jinak, než by to mohlo na první pohled vypadat. V jednom koncentračním táboře už na té obrovské cimře zbývají jenom dva. Malý židovský chlapec a zapřísáhlý starý komunista. A ten malý chlapec se ptá toho starého pána: existuje Bůh? A zapřísáhlý komunista by musel říct: no Bůh neexistuje. Ale v tu chvíli je pro něj důležité, aby ten chlapec měl ještě naději. A tak řekne: ano, Bůh existuje. A já si myslím, že ten komunista v tu danou chvíli měl víc víry, než většina lidí, kteří tehdy jako chodili do těch kostelů, třeba v takovém výmaru a odmítali si připustit, že něco jako Buchenwald vůbec existuje.
No, my se možná podíváme i na to skautský pojetí. A já poprosím teda rybáře, jestli by nám přečetl, nebo z hlavy řekl náš skautský slib. Dobrý den, já vám přednesu skautský slib. Slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe, sloužit nejvyšší pravdě a lásce věrně v každé době, plnit povinnosti vlastní a zachovávat zákony skautské. Duší i tělem býti připraven, pomáhat vlasti i bližním. K tomu mi pomáhej Bůh. Děkujeme, rybáři. Díky. Já můžu prozradit to, co tam zaznělo a o čem už Edy mluvil, ta nejvyšší pravda a láska, ta je pro nás, české skauty, velmi unikátní a vděčíme za to právě tady Edymu. Já bych možná Edyho poprosil, aby ten kontext toho našeho pojetí ve skautingu, toho pojetí prvního principu, jestli bys trošku vysvětlil i lidem, kteří třeba úplně netuší, jaké ty principy máme. Československý skauting vznikal během první světové války a vznikal v prostředí Sokola. Sokol byl nejvýznamnější spolek od poloviny 19. století. Spolek silně zaměřený vlastenecky a silně zaměřený proti církevně, proti katolické církvi. A výsledkem bylo to, že teda československý skauting, na rozdíl od tehdy jiných vznikajících organizací, zejména v tom anglicky mluvícím prostředí, princip, který byl vyjádřen třeba v britském slibu, slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe, sloužit Bohu a králi nebo Bohu a královně, tak tohle pro ty český skauty nebylo. Jednak jsme byli pod habsburskou monarchií a Bůh to znamenalo vlastně, to je ta Habsburkům poklonkující církev. Takže když potom vznikla československá organizace skautská, shodou okolností se jmenovala dost podobně jako deska Junák český skaut, tak tou nejvyšší skutečností tam nebyl Bůh, ale byla to Vlast republika Československá. Vlast republika Československá byla skutečně pro mnoho lidí po vzniku republiky Československé tou nejvyšší skutečností, tou nejvyšší hodnotou, kvůli který byli schopni udělat všechno možné. A projevilo se to i tím, jak potom za druhé světové války mnozí opravdu pro tu vlast republiku Československou obětovali svůj život a byli to ti, kteří v tom odboji představovali ty nejodvážnější, nejstatečnější lidi. Jenomže po druhé světové válce se stalo, že ten nepřítel nebyl nacistický Německo, nebyl zvenku, ale byl uvnitř. Významná část skautů po druhé světové válce byli komunisti. A ti komunisti říkali, no tak má služba mé vlasti republice Československé je, abychom se dostali co nejrychleji do toho vlivu, do té sféry Sovětského svazu. A to byl průšvih. To vedlo ke změně režimu a k tomu, že od roku 1948 v podstatě ta naše země se dostala mezi satelitní země velmoci, která veskrze byla velmi destruktivní. Takže mně bylo jasné, nejen mně, ale mně bylo jasné, že skauti, pokud se někdy u nás opět pozvednou, tak budou muset vyřešit to, abychom se vztahovali k něčemu, co je vyšší, silnější, univerzální, než jenom má vlast republika Československá. A současně, když se obnovoval skauting u nás koncem roku 89, tak já jsem ze stanov světového skautingu zjistil, co tady nevěděl skoro nikdo. Že tehdy už
bylo od roku 1976 ze světového setkání v Montrealu. Scouting světový stanovil 3 základní principy: odpovědnost vůči Bohu, odpovědnost vůči druhým, odpovědnost vůči sobě, a že každá organizace, která chce být členem světového skautského hnutí, musí tyhle 3 principy nějak jasně vyjádřit ve svém slibu a zákonu. Takže kromě té zkušenosti z toho roku 1948, tady byl i požadavek, jestliže chceme být členy Světového skautského společenství, tak my to musíme vyřešit. Oni taky nás na to už v roce 1946 upozornili. Tady byl plukovník Wilson, který byl tehdy generální sekretář Světové skautské organizace a vlastně přivezl jako poselství: prosím vás, kluci, už s tím něco udělejte. Vy tady nemáte vlastně pořádně v tom svým slibu ošetřeno vztahování se k něčemu, co nás přesahuje ke skutečný, odborně by se řeklo, transcendenci, to znamená k něčemu, co opravdu není jenom z té úrovně lidské. Takže to jsem věděl, že se tohleto musí vyřešit. Chceme-li být členy Světového skautského společenství a chceme-li mít dostatečně pevnou půdu pod nohama, tak musíme teda najít, k čemu se my jako skauti budeme vztahovat. No a v té situaci to byl konec roku 1989. Mně přišlo, že v té naší historii jsou přeci skutečnosti, které byly pro ten český národ strašně důležitý, nejdůležitější. Co je na standardě prezidenta republiky? Co to tam je? Správně, pravda vítězí. No pro Čechy pravda je opravdu něco naprosto centrálního. Richard tady mluvil od té husitské doby. Ano, to se tam dostalo od husitské doby. Pravda vítězí, pravda páně vítězí, to bylo, ale pravda vítězí. Takže Češi pro vítězství pravdy jsou i ochotní krvácet. Byli a mnozí do dneška. Takže pravda. No a pravda k tomu ale, aby nebyla krutá, aby neubližovala, tak potřebuje vyrovnání. No a to vyrovnání poskytuje láska. Čili pravda a láska jsou takové nejdůležitější skutečnosti pro ty české dějiny. Když si vezmete takový ty nejvýznamnější historické osobnosti, kníže Václav, vtělená láska, Anežka Přemyslovna, Jan Amos Komenský, ty nejvýznamnější naše osobnosti v dějinách vtělovaly pravdu a lásku. Takže já jsem navrhl, že pro nás bude pravda s velkým P a láska s velkým L, aby bylo jasný, že to není jenom nějaká pravdička nebo něco takového, že to je fakt ta nejvyšší, nejkrásnější skutečnost, pravda a láska. No a ten návrh my jsme teda dali tomu skautskému ústředí. No a co myslíte, že oni? Oni řekli: kluci, neblbněte, jako všichni tam mají to Bůh, tak co vy? No a my jsme říkali: no ale u nás by to znamenalo, že lidi tomu nebudou rozumět, to já jsem věděl. Pod slovem Bůh si naprostá většina Čechů do dneška přesto je naprostý pitomosti. Jako to je neuvěřitelné. I vysokoškolsky vzdělaní lidi si nějaký stařeček na obláčku, nebo prostě totální blbosti. Jo? Vůbec nic, čím ten Bůh je, ta nejhlubší, nejkrásnější skutečnost, co je, tak vůbec to si pod tím nepředstaví. Takže pravda a láska, my jsme říkali, ne, my tohleto opravdu pokládáme za nejlepší řešení a do té Ženavy, kde je centrum skautského hnutí, tak jela naše delegace, Václav Břicháček, Oleg Ďurčanský, ten tam jel za Slováky, a František a Václav Lobkovic, který tehdy byl ústřední duchovní rádce za římskokatolickou církev, tak tam vezli i stanovisko, pod kterým byli podepsáni i za Českou bratrskou církev evangelickou, to byl Jaroslav Vokoun, Nik, s kterým se tehdy výborně spolupracovalo, za církev československou husitskou, za adventisty. No a to tam přivezli a tam, když viděli, že teda dokonce církve u nás říkají, ano, tohle to je správný řešení, tak řekli, no tak podívejte, tak dobře, ale protože v angličtině
se velký písmena píšou u lecčehos, tak aby to bylo jasný, tak tam ještě musí dát to nejvyšší. Takže to slovo nejvyšší tam přifrkli potom v tom 8. Jo? Ale tohle to teda bylo řešení, který nakonec potom v roce 1992 přijal valný sněm, 5. valný sněm v Lucerně drtivě 92%. Jo? Ale trvalo celý 90. roky, než prakticky velká většina oddílů opravdu ten slib přijala. Jo, byly oddíly, které klidně ještě v roce 97 slibovali ten starý slib s Republikou Československou. Ale v podstatě po roce 2000 už drtivá většina vlastně pochopila, že se jim tady nabízí úžasná možnost, protože být služebníkem pravdy a lásky, to je přeci skvělý. Takhle to bylo s naším slibem. Richarde, jak ty jako zástupce církve to teda vnímáš? To, s čím přišel Edy. Zástupce církve, to vypadá, jako by byl zástupce mafie a teďko tady někde měl nějaký prsten, který tady musíte políbit, aby jste odsud mohli odejít. Ne, nic takového. Ta pravda je jedna z nejdůležitějších křesťanských hodnot vůbec. A teďko prosím pěkně nerozumějte slovu pravda v tom řeckém smyslu, to znamená něco eletheia, to znamená něco, co musí odpovídat nějaké skutečnosti. Já se teďko omlouvám, budeme trošku filozofovat, jo? To přežijete. Já to pak přeložím, no, tak pokračuj. Tak jo. Takže zkrátka a dobře, pravda, když vám řeknu, tohle to je hrnek, a vy řeknete, tohle to je hrnek, tak je to ta řecká pravda. Jo? To je řecká pravda. Jo? Zkrátka daný předmět, popisovaný předmět odpovídá zažitému ukazovanému předmětu, transponovanému předmětu. To je ta to je ta řecká pravda, eletheia. To je něco, co vy znáte z matematiky. Že 4 plus 4 rovná se 8. To je řecká pravda. Ovšem pod tím termínem pravda se nemyslí, s velkým P se nemyslí ta řecká pravda, ale myslí se hebrejská pravda. A hebrejsky se pravda řekne emet. A emet to znamená, když si rozeberete ta písmenka, tak vám najednou z toho vyplývá, že to je něco, co souvisí s tím, co to znamená být, bytí. Jo? A to bytí v židovství prostě nemůžete být bez druhýho. Prostě v židovství neexistuje, že byste byli sami o sobě. V židovství jste vždycky s někým. A ta emet v hebrejštině vlastně znamená pravda, na níž se shodujeme proto, aby mezi námi byla láska. Jo? Což je úplně něco jiného, než 4 plus 4 rovná se 8. Jo? To tady asi všichni chápeme. Jo? Já taky nemám rád matematiku. Ale to podstatné je tady to, že prostě my se tady chceme na něčem shodnout, protože se máme rádi. To je ta společná pravda. Jo? A to se potom dostane do žalmů, a z těch žalmů to popisuje Jan Hus v jednom svém komentáři k žalmům a tam píše, taková pravda Páně vítězí. A od Jana Husa si to potom vezme král Jiří z Poděbrad na svoji standardu a máme tam veritas domini vincit. Pravda Páně vítězí. Jo. A potom, když vznikla Československá republika, no tak to s tím náboženstvím taky nebylo jednoduchý, protože většinou ta náboženství sloužila tomu habsburskému domu a to prosím pěkně neví žádný, jako že prostě evangelíci byli dobrý a ty katolíci byli špatní. Mohl bych vám jako jmenovat několik příběhů, to je na jiný příběh. Zkrátka dobře, nechci tady prostě malovat černý a bílý. Zkrátka dobře, pravda vítězí. To bylo Masarykovo heslo, se kterým on souhlasil a kterým prostě
proto bojoval proti rukopisům, proto bojoval proti Wilsoneriádě, proti antisemitismu a tak dále. Jo? A proto ta Československá republika měla takový silný etický konot, takovou tu silnou etickou podstatu. Tak ono to nakonec dospělo k tomu, co byste mohli dobře pochopit. Já, když jsem dotazován, co je vlastně ta nejvyšší pravda, tak říkám, podívejte, vy všichni máte oči, že jo? A stačí vám oči k tomu, abyste dobře viděli? Jak to je? Co potřebujete k tomu? No co potřebuješ, rybáři, k tomu, abys dobře viděl? Představte si, že bychom tady byli v noci. Tak jak to bude s tím viděním? Správně. My máme sice všichni oči, ale aby jsme viděli, potřebujeme světlo. A stejně podobně to my všichni máme rozum, ale aby jsme s ním dobře dokázali pracovat, tak taky potřebujeme mít něco podobného, jak je to světlo. A to je právě ta pravda. No? Pravda nám daruje schopnost dobře přemýšlet. No? A to už si můžete docela představit, jak je právě to, co tady říkal Richard, tam, kde je těch lidí víc a chtějí zjistit, přijít věcem na kloub, tak to světlo pro ten rozum dostanou daleko spíš, protože ta jejich shoda v lásce je to, co otevírá cestu tomu, abychom mohli pravdivě poznávat. Jo? Takže tadyhle ta souhra pravdy a lásky je strašně důležitá. Pravda otevírá cestu k lásce. Žádný dobrý vztah nemůže být bez pravdy. Musí být upřímnej, musíte si sdělovat, zjevovat, jak to ve skutečnosti s vámi je. Ten, kdo klame ve vztahu, tak ten vztah nikdy nemůže být dobrý. Ale současně smyslem toho je, aby to byl krásný vztah. A to tam dodává ta láska. Láska je most, právě to jsem říkal. To je základní duchovní skutečnost, jsou ty vztahy. To jsou vlastně takový mosty, které jsou mezi náma a které my sami nevytváříme. Nenapadlo vás, že je to vlastně zvláštní, máte kamaráda, přítele, někoho, na kom vám záleží a on je tisíce kilometrů od vás a přesto ten vztah furt trvá. Momentálně vás nevzrušuje nic, ale víte, že se na něj můžete spolehnout, že on je, záleží vám na něm. No, protože mezi váma a ním ten duchovní most furt existuje. Ten to propojuje. Takže tady ta spojitost mezi pravdou a láskou je vlastně úžasná a my máme možnost z toho velmi čerpat a být takový služebníci pravdy a lásky. To mi přijde, že je zdroj mé hrdosti, mé skautské hrdosti jsem spolupracovník pravdy a lásky. A mé křesťanské jsem spolupracovník Ježíšův. No a to je skvělé, protože, když už to Richard otevřel, protože Ježíš říká v jednu chvíli, já jsem pravda, cesta a život. Jo? Takže pravda není žádná věta, nic takového, to je vlastně ta nejsilnější skutečnost osobní, která nám umožňuje, aby jsme pravdivě poznávali. Já bych možná uvedl takovou pohádku indickou. A jedna indická pohádka vypráví o tom, jak 5 slepých mělo poznat slona. A jeden z těch slepých přistoupil a sáhl tomu slonu na ocas. Ten další se dotkl jeho nohy, ten další jeho chobotu, ten další jeho ucha a teďko se ty všichni sešli dohromady a povídali si o tom, jak ten slon vlastně vypadá. A protože nikdo z nich neviděl, tak ten, který se dotkl ocasu, by se do krve hádal o to, že prostě slon vypadá jako lano. Zatímco ten, který se dotkl chobotu, by do krve tvrdil, že to je prostě srolovaný koberec. A tak dále. Takže my potřebujeme vidět a vidět znamená, teďko použiju ten termín vnitřní zrak, vidět vnitřním zrakem znamená předpokládat, že ten druhý není zákeřný. To znamená, že nezaleze na nějaký keř a že nás nemajzne. Jo?
Proto jako pozor na zákeřníky. Ale my si zároveň v té pravdě učíme taky odpouštět. Žádné jiné náboženství na světě, a to prosím nedělám křesťanství žádnou reklamu, žádné jiné náboženství na světě nemá v sobě tolik požadavku po odpuštění. Odpuštění je, znovu a znovu se s tím setkávám u lidí, kteří třeba odcházejí z tohoto světa. Jo. Lidi, kteří nechtějí a neumějí odpustit, odcházejí s velikou hořkostí, s velikou bolestí a tam to smiřování je velice, velice těžké. Některé věci se odpustit nedají, některé odpustit zase těžko, ale to je jiné povídání. Ale prostě my se učíme a díky odpuštění se zároveň učíme navzájem důvěřovat. Protože když já tady něco provedu, tak já důvěřuju rybářovi, že mi teda nějakým způsobem snad i odpustí, když jsem mu nastavil teda tu nohu, jo. A on chudák zakop. Jo. A on si asi pozná, no jo, tak asi Richard chtěl udělat nějaký for, a nebylo to z jeho strany nějaký prostě, že by byl zákeřník, jo. Že by tu nohu nastavoval den co den. Kdybych už ale tu nohu začal nastavovat den co den, tak byste si na mě museli dávat sakramentský pozor, že jo. Takže tady jde o to obnovování vzájemné důvěry. A když máte mezi sebou důvěru, můžete i odpouštět. A když se ta důvěra skřehne, zmenší a z bolestí, tak je těžko odpouštět. No, ale Richard teď otevřel, kdybyste se ptali, už ne pro toho 10letého kluka nebo děvče, co to znamená sloužit nejvyšší lásce, tam jsem říkal, ano, být správný kamarád, ale pro nějakého už 15letého mladíka nebo mladou slečnu, tak vám řeknu, vrcholem té služby je schopnost odpouštět. Jo? Odpouštět, to je veliký čin lásky, kterým pomáháme tomu, komu odpustíme, ale pomáháme tím i sobě. Protože my už nemusíme nosit břemeno té křivdy, vlastně, co mi to způsobil. Čili ten, kdo umí odpouštět, to je výborně na cestě být služebníkem lásky, protože pomáhá druhým, ale i sobě. Vlastně ten, kdo není schopný odpustit, tak ten celý život se vlastně bude táhnout s něčím, co ho bude zatěžovat a co mu bude život komplikovat. Takže odpuštění, to je výborná věc. No a před tím odpuštěním takovej úplný základ služby lásce je důvěra. Žádný vztah nemůže existovat bez důvěry. Čili všude, kde můžete posilovat důvěru, tak máte příležitost být těmi služebníky lásky. Protože důvěra, to je základní vlastně dar, který přináší láska. Tam, kde není důvěra, je konec. To je právě, jak se ptal ta naše společnost ještě, tak mnozí opakujou Masarykovo, demokracie je diskuse. A to Masaryk skutečně řekl, jenomže tam neskončil. Masaryk, ta věta pokračuje. Demokracie je diskuse těch, a teď to přijde, kteří se vzájemně respektují, důvěřují si a hledají společnou cestu dál. Jo? Tak právě ta společná cesta a ta důvěra, to je nezbytná. A to, co jsem říkal už tady, ta naše česká společnost by významně potřebovala posílit jak tu důvěru vzájemnou, tak to, co vlastně bude směr, kterým ta celá společnost půjde. Protože bez toho ta demokracie nemůže existovat. Jo? Mnozí si myslí, že demokracie jsou volby. To je naprostá blbost. Jo? Volby, to je ten poslední zoufalý pokus, když už se to jinak vlastně nedá domluvit, tak se udělají volby nebo hlasování. Ale základem demokracie je právě společné hledání cesty za tím, co všichni chceme. Je to zatím srozumitelný?
Já myslím, že je krásně vidět, že jak Eddie, tak Richard o těch věcech neumí jenom teorizovat, ale také je krásně podávat. My máme ještě jeden text, můžu poprosit Fíďu, který na tuhle myšlenku navážeme. Proč slavit Vánoce? Většinou se ve škole o přestávce bavíme o blbostech. No, tedy o blbostech, o holkách, o učitelích, o fotbalu, o tom, co bylo v televizi, jaký hry zrovna paříme. Nejsou to teda zase takové blbosti, ale taky nic moc. Většinou na to hned za chvíli zapomenu. Ale dneska při polední přestávce jsme se najednou bavili o něčem, na co zapomenout nemůžu. Začal to Venda, když si začal naříkat, že už zase budou Vánoce. Kluci, to je otrava. Zase budu muset sehnat pro mámu nějaký dárek a vůbec nevím co. To je každý rok děsnej trapas. Na to se ozval Joška. Tak jí koupíš nějakou blbost. Vždyť stejně ty dárky, to je takovej divnej zvyk, já bych to celý zrušil. Zrušil? Vyděsila se Jana, která do té doby vypadala, že se učí na další hodinu a nás vůbec neposlouchá. To fakt myslíš vážně? No jasně, teď už docela vážně pokračoval Joška. Všechny tyhle svátky a serepetičky kolem toho, to je jedna velká nafoukaná bublina. A na tohle si přišel vlastní hlavou, dobírala si ho Jana. Říkal to jeden super chlápek v tom seriálu, co běžel loni před Vánocema na Nově. A měl pravdu, vmísila se do debaty Helča. Naše máma taky vždycky nadává, že jí ty Vánoce byl čert dlužnej. Řádí skoro 2 týdny doma tak, že má potom migrénu a doma je peklo. Mě by vůbec zajímalo, kdo ty Vánoce vymyslel. To musel být opravdu nějaký chytrolín, takovou blbost. Počkej, Helčo, jakou blbost, protestoval Kamil. Vánoce jsou náhodou skvělý. Každý rok dostanu nový digihry, nejnovější mobil, bez base voháknu a s tátou jedu do Alp. No ty, otráveně potáhl Joška. Vy máte prachů, že byste s ním mohli dláždit, ale pro nás, který tyhle prachy nemáme, jsou Vánoce jenom k steku. A pak právě Petr začal něco, kvůli čemu na tu naši debatu pořád ještě myslím. U nás se teda na Vánoce hrozně těšíme, ne kvůli dárkům, ty sice taky nějaký máme, ale daleko důležitější je, proč ty Vánoce vůbec vznikly. To je teda blbá otázka, podivil se Kamil. Přece proto, aby si lidi dávali dárky a obchodníci se napakovali, ne? To dá přece rozum. Teda já myslím, Kamile, že je to jinak, ozvala se Jana. Já jsem četla, že to byl nějaký pohanský svátek, něco se sluncem. Kdyby to byl jen pohanský svátek, tak bychom se na to už dávno zapomněli. Jakoby pobaveně na to řekl Petr. To je přece oslava narozenin, Dědy Mráze, tak ledaj, ty chytrej, skočil mu do řeči Joška. A na toho, když už teď tu nejsou Rusové a máme demokracii, tak věří leda nějaký zamezlí komunisti. Petr chtěl něco odpovědět, ale v tu chvíli zazvonilo a už jsme tu debatu nedokončili. A pak už jsme, jako vždycky, spěchali domů, abychom si stihli ještě než se setmí pořádně zahrát hokej, a že vlastně nevím, jak to s těma Vánocema vlastně je. Děkujem, Píďo, to byl krásný přednes. Edy, text poznáváš? Jo, poslední jsem říkal, to přeci jsem, ano, napsal. Ale mě u toho napadá otázka, jak to, o čem se tady teď bavíme, můžeme my skautský vedoucí, a nebo rodiče, a nebo někdo, kdo vychovává ostatní, jak ty hodnoty můžeme předávat. Máte nějakou radu? No, základní rada je, a ty určitě moc znáš, a naprostá většina tvých kolegů tam Píďa perfektně. V první řadě je to prostě otázka příkladu. Každý skautský vedoucí je ve větší či menší míře vzorem pro ty svoje kluky a holky. A oni z toho vašeho života čtou, jak ty hodnoty pro vás mají nebo nemají cenu. A stejně tak je to u rodičů. Prostě. Je to těžký v tom,
Na jednu stranu je to krásný vlastně. Vy můžete opravdu celoživotní cestu toho chlapce nebo toho děvčete podepřít, aby nakonec on ten život zvládnul velmi dobře. Jo, to já dneska můžu říct, protože já mám opravdu zkušenost. Ta první generace vlčat, s kterými jsem začal v roce 68, tak dneska já ty kluky, ještě s řadou z nich se setkávám, je jim 65 let, takže vím, jak ta jejich celoživotní dráha šla. A jak zásadním způsobem to, že byli v tom našem oddíle, ten jejich život ovlivnilo. Kolikrát to byli kluci, kteří v té 3. třídě měli 3. Jo, ten, kdo má 3 ve 3. třídě, to není žádná hvězda, že jo? To je prostě, buď na to úplně peče, nebo prostě nic moc. Ale všichni ty kluci z toho oddílu vystudovali vysoké školy. A to jim pomohl ten oddíl. Protože tam prostě mezi těma kamarádama byla atmosféra, nejsi žádný máslo, to dokážeš, že jo. Řadu těch kluků jsem jim pomáhal, protože já jsem vystudoval matematiku, takže jsem jim pomáhal přípravu na přijímací zkoušky, jo, ale to byla škola. To, jak oni zvládli tu těžkou dobu normalizace, jo, kdy charaktery lidí se lámaly jako třísky. To bylo opravdu hrozný. A jak oni v tom obstáli, jaký založili rodiny, jaký jsou ty jejich děti dneska. Ty jejich děti, dneska kolem 40, čili to opravdu může mít zásadní význam, co vy do nich vložíte dneska, když je jim 8-10 let. Svým vzorem v první řadě. A oni to odečítají naprosto neomylně z vašeho jednání, z toho, co říkáte. Je pro tebe, Mote, být služebníkem nejvyšší pravdy a lásky fakt úžasný poslání, věříš tomu? To se ptají i beze slov. A když si můžou říct, no ten Mot, fakt teda, to je, takový bych taky chtěl být. Tak v tu chvíli je to ten rozhodující moment, nač se ptal, jak to můžeme zprostředkovat. My musíme jako podepřít tu jejich odvahu a touhu po tom dobru. My jako skauti to máme konkretizovaný pravda a láska. To jsou ty 2 hlavní nejdůležitější směry, po kterých my jdeme, jak spolu souvisejí, krásně tady ukázal Richard, že jo, a rodiče stejně tak, nebo vychovatelé. Nemusí to být jenom rodiče, může to být babička, dědeček. Pro můj vývoj byla naprosto klíčová mé babička plzeňská třeba. Jo? Čili to je úplně to jako nejdůležitější. Potom je bezvadný, druhá věc je, když my naučíme ty kluky a holky, aby se ptali, aby měli touhu po poznání. A to bohužel kolikrát vidím, že někdo, kluk, který v 5 letech se ptá na všechno možný a zajímá ho kde co, tak ve 3. třídě už ho nezajímá. Ve 3. třídě už ho ubil ten cyklus furt opakující se, jakou známku máš, co se stal, známky. Jo, ale známky jsou to nejpodstatnější snad jenom pro některé učitele a pro některé rodiče. Ale známky nejsou důležitý pro život. Pro život je důležitý, jaký jsi byl kamarád a jak toužíš po poznání. Tohle to jsou 2 věci, které my musíme rozvíjet v těch klukách a děvčatech. Toužit po dobru, být správný kamarád a současně toužit po poznání. Ale to je něco úplně jiného než ty známky. Ty známky častokrát tu touhu po poznání ubijou. Jo? Protože neříkají vlastně nic podstatného z hlediska toho poznání. Ty říkají to, jak ses našprtal teď na tenhle ten test. Já si do dneška pamatuju některé věci z 5. třídy. Jo? Velmi dobře, zejména ty, který jsem neuměl. Ale vidím, že dneska děti, to mi pak můžeš říct třeba ty, rybáři, vidím, že oni se naučí jenom na ten test a za týden už nevědí vůbec nic zase. Jo, že se učí jenom prostě na ty zkoušky, no to je úplně zoufalství. Jo, to je úplně proti smyslu poznání.
Takže za mě vzor, podpořit jejich odvahu k dobru a rozvíjet jejich touhu po poznání. To je to hlavní, co může vychovatel udělat. No já k tomu nemám vlastně co dodat. Možná malá poznámka. I před těma dětma, já to řeknu teď velice ostře, vlastně nemachrovat. Prostě těm dětem taky říct, podívejte se, dneska mi není dobře, dneska to nezvládám. Prostě ukázat tu svoji lidskou stránku. Samozřejmě snažit se svoje úkoly plnit co nejlíp to jde, ale prostě nevytvářet vzory, které jsou nedostižní. Jo. Protože ta společnost bohužel je nastavená jako společnost výkonu. Makat, prostě včera bylo pozdě, jo? A my se potřebujeme učit taky mít soucit. Soucit, jo? Tam se 2 slovíčka, být a cítit. Soucit, jo? A prostě být otevřený vůči tomu, že prostě něco prostě nezvládáme. No tak prostě si řekneme o pomoc. Jo, tak já si říkám o pomoci. Já musím odskočit na záchod. Tady vidíte příklad, jo? Nebát si říct. No, Richarde, tak je to ještě na nás. Mně se tady líbí, protože my jsme tady v kostele bejvalím, tak mně se tady líbí, že tady je citace z Bible. A je tady krásný citát z listu Efeským 4. kapitoly 15. verš. Wahr sein in Liebe. Být pravdivý v lásce. To je hrozně fajn, ne? To je vlastně to, o čem si tady povídáme celou dobu. Být pravdivý v lásce. Jo? My si tady samozřejmě povídáme o nějakých hodnotách, ctnostech a já nevím o čem všem. A já chápu, že to prostě jsou slovíčka, které prostě jsou pro vás někdy a občas pro nás, pro všechny. Jsou to velká slova, velké fráze, ale zkuste si pokládat jednoduché otázky. Jednoduché otázky, jako například, dobrý, tak jo, zvládl jsem to dneska například pomoci někomu s domácím úkolem? Nebo ještě jinak, měl jsem dneska odpustit někomu? Jaký to je, když člověk třeba zažívá nějakou nouzi? Jo? Zkrátka a dobře, tyhle ty cvičení jednoduchý, to je nad slunce podstatnější. A tyhle jednoduché otázky si klást a potom nějaká pravda a láska pro vás nebudou prostě nějaký nekonkrétní slova, ale budou to pro vás prostě něco, co žijete nějak, no. Jeden řecký filozof kdysi napsal, musíme lépe zpívat z ohledu k dětem. To je velice přesný, jo. Protože když nikdo neumí zpívat a chce druhý před druhými zpívat, tak to většinou dopadá strašně. Jo. Ale zase jsem slyšel, že existovala komunita mnichů, která zpívala tak strašně, že jednou mezi ně přišel nějaký dirigent a říkal jim, prosím vás, vy zpíváte strašně. A potom ten dirigent umřel a Pán Bůh si ho povolal k sobě a povídá, co jsi to tam udělal? Co jsi jim to těm lidem říkal? Vždyť oni zpívali nesmírně krásně. Oni zpívali od srdce. A ten dirigent povídá, no jo, ale tam byly 4 kvarty pryč. Jako. No, takže tak. No, tím se Richarde hezky nahrál, nevím jestli cíleně, k tomu, aby jsme to pomalu už uzavřeli a zkusili si teda zaspívat od srdce. Zkusíme to, Richarde. A já poprosím kluky, je to už takový závěr, jestli by rozdali text jedné písně, kterou určitě budete znát. My máme text pro jistotu tady.
A nechám to, Richarde, teda celý na tobě. Jo, děkuju. Tak, my budeme, prosím, pěkně zpívat. Kdo byli na Pašové hře, tak tu písničku znají. A kdo jí na ní nebyli, tak ji znají také. Tak. A prosím pěkně, to je něco jiného, když zpíváte s mikrofonem a něco jiného, když zpíváte bez mikrofonu. Takže prosím. Krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Směvavé váře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější? A člověčí víra. Co je nejpevnější, to je nejpevnější. Ta člověčí víra. Pustá je poušť i nebeské dálky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Mocná je zbraň, mocnější je právo, mocná je zbraň, mocnější je právo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Velká je zem, šplouchá na ní voda, velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. A ještě jednou první sloku, protože tam je to velice důležité, úsměv. Tak jeden. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Můžeme si zatleskat. Přesně, jo. Tak budeme končit veselou notou a s úsměvem, protože skaut je veselé mysli, jak praví náš skautský zákon. A já jsem moc rád, že jste to všichni tady vydrželi, protože tady není zrovna nejteplejš. A teď je jenom takový krátký prostor, kdybyste někdo chtěl mít dotaz na Eddieho anebo Richarda takhle do pléna, protože pak bude ještě prostor si tady dát teplý čaj, něco si zakousnout a Eddie tady ještě chvíli bude, Richard taky, tak si ho pak určitě můžete i odchytnout soukromně. Ale má někdo nějaký dotaz takhle do pléna? Rosnička se hlásí. Mně to bylo jasné, nebudeme vás trápit.
Já chci ještě jednou teda moc krát poděkovat vám, že jste všichni dorazili, Richardovi a Edimu, že si na nás udělali čas a také dorazili. A potom ještě musím poděkovat městu Varnsdorf za to, že nás sem pustili do krásně opraveného kostela. A je to tady jedna z prvních akcí a myslím, že ten prostor k tomu vybízí, aby takové akce tady probíhaly častěji. A ještě musím poděkovat taky obci Jiřetín pod Jedlovou, protože nám zapůjčili lavice, bez kterých jinak bychom tady seděli na zemi. Tak to je vzkaz tam pro baby do Jiřetína. Tak jo, moc krát děkuju a pojďme si dát trošku čaje, snad bude teplý nějaký zákusek a pojďme prožít večer už jenom v takovém volném duchu. Prosím jenom na závěr potlesk tady pro naše hosty.